Takže na co je to pozvánka? To je pozvánka na Brno a Kroměříž, to je jako obráceně, protože Kroměříž je první. Dobře. Tak já ti řeknu můj vztah k Kroměříži. Jo. Líbí se mi každý město, kromě. Ptej se na můj vztah k Brnu. K čemu? Přesně. Normálně bychom řekli, se na vás. Že to je jenom jako pro nás, ale přijďte. Ne, jako přijďte super. Do Brna i do Kroměříže. Samozřejmě dvě nejlepší města jsme si vybrali záměrně, protože jsou to dvě nejlepší města. Jo, přesně stvořený pro takovou kravinu jako Lachout. Přesně. Vy si myslíte, že jsme teď na cestě do Kroměříže? Nebo do Brna? Nikoliv. Jsme na cestě na Smíchov. Proč? Protože se tam chystá výstava. Ano. A bude strašně zajímavá, já se na ní těším. Jo, bude hodně zajímavá. No, ale my nesmíme samozřejmě říct, jako co, ale můžeme říct možná to, že vlastně to bude výstava, která úplně zase posune dimenzi obrazů, jako někam jinam, jo. Že opravdu propojíme tentokrát to, co ty děláš, naprosto skvěle. I hudbu, i obraz. Já nevím, ale hele, nesmíme prozrazovat, ale... No nikoho nenapadne stejně. My vám to řekneme, ale hlavně to nikomu neřekejte, slibujete. Hlavně to nikomu neříkej. No ale fakt, jako teď my propojíme tentokrát toto jako hudbu a obrazy. Ano, jako... zvláštním způsobem, velice zvláštním způsobem to bude spojená hudba s obrazy, jak každý si bude říkat. On tam bude hrát? Tam jako budou hrát ty obrazy, jako nikoliv. Ale ani jako Jenda tam nebude hrát na kytaru, jo? To taky není takový, že byste si mysleli, že to bude koncert s výstavou. Já hlavně nejsem nějaký jen tak, hej počkej, jako zahraj na kytaru tady, jo? No, to zase ne. To nejseš, no. Možná jste si všimli, že už jako nehraje tolik na vernisážích, protože to je právě dobře. Když chcete vidět obrazy, tak přijďte na obrazy, když chcete slyšet. A jo, někdy zahraju někde. A to bude ale překvapení, to nikdy nikdo nebude vidět, kdy zahraje. On totiž jako někdy zahraje, ale nikdo nebude vidět, kdy. A ještě v tom bude taková kamufláž. Vždycky přijdu s kytarou, jo. A oni si budou říkat, dneska zahraješ, jo. A zase nezahrál. Ale pak jednou přijdu bez kytary a zahraju. Možná přijde i kytarista. Jo, to je pravda. To bude víš jako na ten způsob. A přišel ten kouzelník někde? Kam mi to spadne? Ne, prej. Já nevím. Jedeš, potvoro! Vidíš, to ona chtěla jít na červenou. No, vidíš, to jsou oni, tady ty, co pak dělají ty dopravní nehody. Ona, jak si jeme špatně, já jsem zelený, víš, tak si říká, a zelená.